Milí přátelé, vítejte. Vítejte v našem novém vztahovém seriálu, který jsme s Lenkou nazvali. My jsme nazvali Vztahové dobrodružství, protože jsme přesvědčeni, že vztah je taková dobrodružná cesta. A když všechno dobře dopadne, tak můžeme dojet až do agapé, což je místo nebo situace, kde je nám oběma s tím partnerem moc fajn. A my věříme, že se do toho agapé dojet dá, ale že to taky vyžaduje mnoho energie a že se musíme vyrovnat s mnoha úskalími. Překážkami a krizemi. Jak to bývá na dobrodružné cestě? No a proto jsme se rozhodli, že každý díl našeho seriálu věnujeme právě některému z úskalí. A budeme moc rádi, když s námi budete sdílet svoje zkušenosti, jak třeba vám se podařilo to úskalí vyřešit. My se s Lenkou taky pokusíme o nějaké sdílení, protože už taky jedeme dlouho na té cestě. Jo? A hlavně věříme tomu, že když se budeme vzájemně inspirovat, takže třeba se nám některým z nás podaří do toho agapé dostat. No tak Lenko, víš, možná ten první díl bychom měli věnovat tomu, jak vůbec si do toho života, jak vůbec toho partnera nebo partnerku v tom životě jako najít. Jak se seznámit, jo. Takový možná první krok. No, je to první podmínka, jak vlastně se dostat do agapé. A není to vůbec jednoduchý, je to určité umění se seznámit, někdo proto má talent, ale pro spoustu lidí je to velmi náročné vystoupit z komfortní zóny, jít do toho rizika, že budu odmítnutý a udělat první krok. Takže mě by zajímalo, jestli ty nemáš nějaké doporučení, nějakou vlastní zkušenost, co ti pomáhá. Tak musím říct, že před těma mnoha a mnoha lety, a mně to vůbec nešlo teda, jo, byl jsem takový hodně sevřený, takže si myslím, že se na tom dá hodně zapracovat, že se ta kompetence dá postupně jako budovat. A mám je takový... Je to dovednost, jo. A mám takový jeden tip, jo, co si já odnáším tak jako z toho života. A to je to, že si myslím, že v životě některé věci nám tak trošku nahraje osud. Ale jenom tak jako, že pootevře dveře. Že je to takový ten moment, kdy cítíš, jo, teď se mi něco otevírá, ale ono se to velmi rychle zase zavře a člověk musí vlastně vypozorovat, navnímat ten okamžik, kdy je potřeba vykročit. Jo. To znamená, že když někoho zajímavého potkáš, že vlastně musíš využít tu příležitost, jo, a nenecháš ji uniknout, musíš jít z té komfortní zóny. Jo, určitě, když to najednou člověk zavnímá, tak vystoupit a prostě možná některé věci si opředu natrénovat, některé věty si natrénovat, nějaké situace si natrénovat a vlastně pak to v té praxi jako vyzkoušet. A mnohdy se nám stane, že to nedopadne, ale myslím, že i ten trénink je jako užitečný pro to, aby se člověk tady v tomto posouval. Takže i když jsme odmítnuti, tak vlastně s tím tak trochu počítáme. Určitě. Něco si vyzkoušíme a každé odmítnutí, nebo když to nedopadne, nebo to jde dostracena, tak všechno je to zkušenost. A když se nám to stává často, možná je fajn oslovit nějakou kamarádku nebo kamaráda, aby nám řekli, jestli očividně neděláme něco špatně. Nějaký přesně feedback. A nebo aby s náma trénoval něco, nebo nám něco jako dal nahlédnout na tu situaci z nějakého jiného úhlu pohledu. No, Lenko, tak já mám taky jednu otázku na tebe. Jo? Mě by zajímalo tvoje nejoriginálnější seznámení. No, protože já si vzpomínám na jedno ještě na vysoké škole, kdy ke mně přišel spolužák, kterýho jsem neznala, tak jako mě obejmul a řekl, ty se mi líbíš, budeme spolu chodit. Takhle napřímo. A mě to úplně šokovalo. A pak jsme spolu rádi chodili. Takže někdy to může být až tak jednoduché, jako jo. Ale vyžaduje to. Ale muselo teda najít tu odvahu. Tu odvahu, jo. No tak, přátelé, no tak se o to budem pokoušet, hledat tu odvahu, hledat ty otevřené dveře a vstupovat do nich. A možná se můžeme inspirovat u těch nejlepších. U těch nejlepších, no jasně. A to jsou Francouzi, ty mají koketování, jako a seznamování jako takový národní sport. A oni většinou na ulicích nekoukají do země nebo do mobilu, ale tak se rozhlíží, navazují kontakty s takovou lehkostí. Taková hra pro ně, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale je to takový jako uvolněný. Uvolněný je to takový, fakt taková hra. My jsme takový hodně stažení.
Takže jako možná je dobrý doporučení dívat se kolem sebe, neuzavírat se do sebe, hledat tu příležitost, aby jsme se seznámit mohli. A myslím, že na světě je spoustu zajímavých partnerů a lidí, s kterými stojí za to se seznámit, takže ta šance a naděje. Je, tak mějme otevřené dveře, protože třeba už za tím příštím rohem se to může stát. A my se s vámi budeme těšit ve druhém dílu a budeme rádi, když nám napíšete. Mějte se krásně. Krásný den vám přejeme.